Hej, zasněte v tom. Hej, zasně světlo. Já točím film? Já vím, ale tak zasně světlo. Hned, počkej. Ale jestli tě najdu takhle rodiče přes 6 odpoledne venku, ráno, teď ty vole. Je ti blbě? Jo. Pohodně. Jo. Vašek je prostě čůra. Ne, Vašku, bude líp a ty pojď odsud, ty vole, nech ho bejt. Prosím. Šup, Mám ti zasnout? Ne. nech ho tady bejt, on se tady Ale bude vždycky koukat na vanu, jeho to zrušuje. Ale už skoro blinká. Když ti zasnu, tak ti bude v pohodě. Nemluv na něj. Neuduš se, ty vole. Neboj, tu záležet. Tady jde ho. Zády. Jau. No, taky nezasí, no. Neboj, nezasí. Včera to. Jo. Okay. Teď nic nedělám, dohlížím na tebe. Lodní deník, všichni jsou v píči, kromě mě a Vlády. Už to mám. No, to baj. Tak vypni světlo a tady není kolik světla, ne? Míně v pohodě. Kluk, Míňo, podívej se na mě. Ne, nefakt mě. Já se z toho poseru. Vláďo, usměv? Láďo, Přesně jako do pornofilmu. to neznáš líp. Kde jsi... Na pávě se vypínali.